Ahoj děti, podíváme se na stranu 45 na úvodní žlutý rámeček. Je nadepsaný převody jednotek času. Tak to si nechám nejdříve vysvětlit tady na té animaci. Převody jednotek času. Jednotky času, sekundy, minuty, hodiny. A teď tady je něco zajímavého. U jednotek času, sekundy, hodiny, minuty, využíváme šedesátkovou soustavu v níž 60 nižších jednotek tvoří jednotku vyšší. 60 nižších jednotek tvoří jednotku vyšší. Mám tady ciferník a budu si to vysvětlovat na ciferníku. Začneme sekundy, minuty, takže 60 nižších bude tvořit jednu jednotku vyšší. To znamená, že ta vyšší jednotka je minuta rovná se 60 sekund. Vteřinová sekundová ručička se rozběhla, oběhla kolem dokola, napočítala 60 sekund a minutová se pohla. Od čísla k číslu, nebo od čárky k čárce spíš, od čísla k číslu ne. Od čárky k čárce to jsou minuty, tady ty čárečky. Takže jedna minuta rovná se 60 sekund. No a obráceně také. 60 sekund rovná se jedna minuta. Tak teďka minuty, hodiny, zase 60. 60 nižších rovná se jedna vyšší, jedna hodina rovná se 60 minut. Takže minutová ručička napočítá 60 minut a hodinová se tentokrát posune od čísla k číslu, to je jedna hodina. Jedna hodí, 60 minut rovná se jedna hodina a tady je hezký překlep, tady místo n je m, ne, tady má být 60 min, jako minut, ne mim. Tak, to je takový jenom překlep. Dobrý, tak a teďka sekundy hodiny. Takže 60 x 60 rovná se 3600, takže jedna hodina rovná se 3600 sekund. Aha. 3600 sekund, protože 60 x 60 rovná se 3600. 6 x 6 rovná se 36 a dvě nuly k tomu. No a obráceně samozřejmě také 3600 sekund rovná se jedna hodina. Tak, a teďka tady je to, ten závěrečný přehled, takže si ho přečteme. Jedna minuta rovná se 60 sekund, jedna hodina rovná se 60 minut, jedna hodina rovná se 3600 sekund. Tak a vrátíme se do učebnice, otevřeme si první cvičení, přečteme si zadání, převeďte jednotky. Tak a já jsem si tady schoval tu tabulku, protože ji použijí tak. Tři hodiny, kolik pak je to minut? Takže jedna hodina, 60 minut, třikrát. 63 krát 6, 18 a 0 k tomu, 180 minut, 6 hodin, takže to, te 60 vynásobím 6, 6 krát 6, 36 a 0 k tomu, 360 minut a teďka obráceně, 120 minut, kolik hodin, 120 minut, takže dělíme 60, 0 dáme pryč, takže 12 děleno 6 rovná se 2, tak to jsou 2 hodiny. 300 minut hodiny. Takže zase vydělím 60, nuly dám pryč, tak to je jako 30 děleno 6, to je 5. Tak, 4 minuty na sekundy. Tak se podívám do tabulky. Minuta rovná se 60 sekund. Tak, počítejte. Co počítáte? 4 x 60. Pomůžete si. 4 krát 6 rovná se 24, ale je to 60, 0 k tomu 240 sekund. 10, tak tomu víte hnedka. 10 krát 60, 600, 360 sekund. Aha, takže menší jednotky převádíme na větší, takže jich bude méně. Takže dělíme 60, 0 jdou pryč, 36 děleno 6 rovná se 6. A podobně tady, 480 děleno 60, 0 jdou pryč a je to 48 děleno 6 rovná se 8. Tak, podívám se tady na řešení. Výborně. No a teďka přesuneme tabulku takhle nahoru, trošku ji tady zmenšíme. Tak. No a můžeme začít dole. Jedna hodina, kolik má sekund? tady 3610 hodin, no, takže 10 krát 0 k tomu, že jo, 36 tisíc sekund, pane, to je číslo, 4 hodiny, no, takže 4 krát 1 hodina o 3600 sekundách, takže 4 krát 3600, tak buď to dejte na papír, ale ono to jde i z hlavy. Když si to rozložíme na tisíce a stovky. 4 x 3 rovná se 12, to je 12 000 4 x 6, 24, 2400, když to dám dohromady, 14 400. 14 400. Tak a dvakrát, tak to je, jasné, to je 6 000, 1200, 7 200. 7200. Tak, 360 sekund na minuty, tak to počkám na vás, jenom vám tady sekundy, minuty pomůžu. Jsou to větší jednotky, tak jich bude méně, takže dělíme, takže už víme, že to je 6. Tak pozor, Jdeme si tušku 6. Pozor, 3600 sekund, kolik je hodin, máte to v tabulce. 1. 600 minut, kolik je sekund? 600 minut, kolik je sekund? To jsou menší jednotky, bude jich víc. Takže 6x6, 6, 36 a kolik nul k tomu? 3. No a 2 hodiny, kolik je minut? To je jednoduché. Když jedna hodina, tak dvě hodiny, už to víte, 120. Tak a pro jistotu se podíváme na řešení, jestli jsme to. Tak, tady jsme to zvládli, tady, tady taky, tady taky. Tak fajn, tak jsme se začali zabývat převody jednotek času. Já si myslím, že nám to docela šlo. Pochopili jste to? Tak fajn.